Dneska vás vítám při pravděpodobně nejvíc překvapivém přestupu celého léta. Bonucci se rozhodl opustit mistrovský Juventus a přešel do milánského AC, který tvoří velice zajímavý tým a prožívá minimálně z mýho pohledu fantastický léto a patří ke klubům, který momentálně nakoupili nejvíc nebo mají nejlepší přestupový období zatím. Ale v dnešním videu si rozebereme, proč Bonucci vůbec odešel z Juventusu, jak pozvedne milánské AC a jak se okolo ní bude tvořit celý tým, takže navážeme i na taktiku a rozestavení, který bude AC s největší pravděpodobností používat v následující sezóně, protože koupili spoustu nových hráčů, ale přesto si myslím, že je možný odhadnout styl, jakým se budou v následující sezóně ubírat a myslím si, že to bude hodně zajímavý. V úvodu vysvětlím, proč vůbec Bonucci odešel do milánského AC a co ho vedlo k odchodu z fantasticky fungujícího Juventusu, protože momentálně Juve není pouze dominantní v Itálii, ale v posledních 3 až 4 letech se reálně řadí mezi tu nejužší světovou špičku a společně s Realem Madrid jsou to momentálně 2 nejlepší kluby na světě. Minimálně po taktické stránce je Juventus téměř dokonalej a fantasticky vyvážený. Nemají hvězdy typu Ronalda, Krose, Neymara nebo Messiho, ale mají dokonale vyvážený tým, na který téměř nenajdete slabinu. Takže na první pohled jsem byl z odchodu Bonucciho doslova šokovaný. Jasně, věděl jsem o problémech s Allegrim, ale v žádném případě jsem nečekal, že by se to mohlo dostat až do fáze, kdyby Bonucci reálně odešel. Nevěřil jsem tomu ani z jedné strany. Jednak Juventus nechtěl pustit určitě svého nejlepšího stopera, který patří společně s Godínem mezi to nejlepší, co máte uprostřed obrany, ale zároveň ani ze strany Bonucciho, protože opouští klub, který je na vrcholu nejenom italský, ale i evropský scény. Každopádně problémy v kabině byly natolik velký, že už to dál nešlo a Bonucci zároveň chtěl zůstat v Itálii, takže AC bylo logickou volbou. Leonardo za Juventus odehrál 319 zápasů, získal 6 titulů, 3 národní poháry, 3 super poháry a tohle všechno stihl během 7 let. To je z mého pohledu ohromující statistika, něco fantastického. A jenom to ukazuje momentální dominantní pozici Juventusu. Zároveň se tady určitě můžou objevit názory, že zradil Juve. Ale přestupy v Itálii mezi rivaly nejsou ničím neobvyklým. Stačí se podívat na Ibrahimoviče, Ronalda, Christiana Vieriho, Patrika Vieru nebo naposledy Andreu Pirla. Všichni výše jmenovaní hráči hráli za Juventus, Inter i AC Milan. Za všechny 3 italské velkokluby. Takže Bonucci ze začátku určitě schytá vlnu urážek a nevole ze strany fanoušků Juventusu, ale postupně se pouze zařadí do pytle hráčů, kteří hráli za více rivalů. Vždyť samotný Bonucci začínal v milánském Interu ještě pod vedením Joseho Mourinha, o kterém jsem napsal knížku. A myslíte, že mu to v Juventus někdo vyčítal? Určitě ne. V Itálii to není nic neobvyklého. Jedním z hlavních tématů Bonucciho odchodu je jeho cena. Protože, řekněme si to na rovinu, při dnešních podmínkách a šíleným přestupovým trhu se 40 mega za Bonucciho zdá jako v celku směšný. Samozřejmě je to hodně peněz, ale s přihlédnutím třeba k přestupu Lindelofa nebo Rudigera, obou dvou do Premier League, který šli za 30, tak se zdá přídavek 10 mega navíc za Bonucciho jako směšný a jako fantastický přestupový tak AC Milan. A souhlasím s tím, že je to skvělý přestup pro milánský AC, ale chtěl bych trošku vysvětlit, proč Bonucci stál víc. Ono, hodně to bylo zapříčiněný jeho věkem, protože Bonucci mu je 30. Neznamená to, že je žádný stařík. Pořád je to top obránce, z mýho pohledu jeden ze 2-3 nejlepších na světě. Je na vrcholu sil a minimálně několik dalších let, 3-4 roky, klidně může hrát na absolutním vrcholu. Ale je to o tom, že už to není hráč, který bude na tom vrcholu dalších 10 let. A právě kvůli tomu si myslím, že těch 40 mega je nakonec přiměřených, protože když se podíváme na jeho kvality, tak samozřejmě stojí mnohem víc. Ale s přihlédnutím k jeho věku je to přiměřená cena, která spíš jde do karet a milánskému AC než Juventusu. Každopádně AC získává jednoho z nejlepších obránců na světě, který nejenom skvěle brání, ale zároveň je fantastický s míčem na noze. Dokáže konstruktivně rozehrát a založit akci, což je podle mě, a především i pod tlakem, což je z mýho pohledu extrémně důležitý pro moderní stopery, protože známe spoustu stoperů, ať už to je Smalling, Zouma nebo další,
kteří sice skvěle brání, ale mají problém s míčem na noze. A takovýho stoperu v týmu zkrátka nechcete, nebo minimálně ne, pokud chcete zakládat akce už od obrany. Bonucci je naprostý opak. A nejenom, že přináší do milánského AC okamžitě kvalitu, ale zároveň i zkušenosti. A v neposlední řadě oslabil, nebo AC, tímhle tahem oslabí Juventus. Takže pokud reálně pomýšlí už letos na titul, anebo když ne letos, tak do nějakých 2-3 let pomýšlí určitě na titul, tak momentálně oslabil Juventus a jeho nejlepšího obránce. To je za mě skvělý tak, takže oni posílili svůj kádr a zároveň extrémně oslabili největšího konkurenta. Z taktického hlediska z pozice Bonucciho není příliš o čem debatovat. On samozřejmě bude nastupovat uprostřed obrany, tam není o čem. Ale spíš bych se chtěl zaměřit na celkový koncept milánského AC, protože nakoupili tolik nových hráčů, že by se v tom i současní fanoušci nebo diváci, kteří sledují Serie A, mohli ztratit. A já se v tomhle videu budu snažit přiblížit, jak by mohly nový posily zapadnout do taktického systému a jak by mohla vypadat hra AC v následující sezóně. Jako první variantu jsem si vybral 3-4-3, nebo respektive 3-4-2-1. Je to něco, co hraje Chelsea, hodně podobný systém s jedním útočníkem, dvěma podhrotovými hráči. A já osobně jsem přesvědčený, že bude AC hrát na tři stopery. Protože kromě Bonucciho tam mají tak velkou kvalitu, že si myslím, že by byl až hřích ji nevyužít a hrát jiný rozestavení než se třema stoperama. Takže první varianta je z mýho pohledu tahle. Druhou variantou je rozestavení 3-5-2, nebo respektive, pokud chcete přesněji, 3-4-1-2. A jestli minulý rozestavení bylo po vzoru Chelsea, tak tohle rozestavení je po vzoru Juventusu, který praktikovali ještě pod Contem. Každopádně tohle rozestavení je možný jenom v momentě, kdy AC koupí ještě jednou útočníka. A očekávám, že ještě někdo do milánského AC přijde, jak víte, nechci spekulovat, nebudu řešit jaký jména, ale očekávám, že ještě útočník by tam mohl přijít. A v takovém případě by mohl se do útoku postavit někdo vedle André Silvy. Z mýho pohledu André je fantastický útočník a za mě možná s Bonucim a ještě Contim asi nejlepší přestup, který, nebo nejlepší příchod, který momentálně uskutečnili v létě v milánský AC, protože je to mladý klub, který má obrovský potenciál a z portugalský repre hraje skvěle. Ale nechci příliš machrovat, protože milánský AC reálně nemám nasledovaný. Nemám, protože sleduju tu špičku a pokud si to řekneme upřímně, tak AC zkrátka nebylo v posledních letech v té špičce. To asi nemůže asi nikdo odporovat tomhle tvrzení, ale chci tím říct, proč teda točím taktickou analýzu o AAC. Teď je to kvůli tomu, že přišlo spoustu nových hráčů a většinu z nich znám. Takže se snažím dávat dohromady jednotlivý hráče a poskládat z nich systém, který by podle jejich individualit seděl podle mě nejlíp celému týmu. A uvidíme. Z mýho pohledu já jsem přesvědčený, nebo minimálně vzhledem k těm kvalitám stoperů, tak se musí hrát na tři obránce. Takže jsem vybral dvě nejpravděpodobnější rozestavení se třemi obránci a uvidíme, jestli se toho AC bude držet. Příchod Bonucciho hodnotím hodně pozitivně, především z pohledu milánského AC. A to i přesto, že vy, co mě sledujete už delší dobu a posloucháte reálně ty videa, tak víte, že jsem proti nakupování hráčů starších 27-28 let, protože už jsou buď na tom vrcholu, a nebo jsou těsně před ním, což pro mě nejsou úplně ideální hráči. Radši mám nákupy mladších hráčů, kteří mají větší kariéru před sebou. Je to podle mě mnohem perspektivnější, ale nemám jenom jeden pohled. Nemám jeden pohled a jednu lineu, podle který musí mít, že mám jasně stanovený pravidla. Je to o tom, že v tomhle případě je příchod Bonucciho absolutně dokonalý. Protože AC kupuje mladý, talentovaný hráče, kteří mají potenciál být jednou vynikající. Ale pokud se podíváte na hráče, který AC koupilo, tak to byli samý mladí kluci. To byli samý hráči s obrovským potenciálem a to je něco, co je mně hrozně moc blízký. A moc se mi líbí, když se tým skládá takovým stylem, že to nejsou ještě hvězdy, ale je tam velký potenciál, že se z nich ty hvězdy stanou. A že mají před sebou 5, 10 nebo možná i víc let kariéry. Takže z mýho pohledu v tomhle případě dává příchod Bonucciho obrovský smysl, protože nemůžeš hrát jenom s dětma. I Ferguson, který mu řekli, že nemůže vyhrát s dětma, tak ano, vyhrál se spoustou dětí,
ale měl tam několik zkušených hráčů. A myslím si, že tohle je i případ milánského AC, že chtěli tam Bonucciho. Chtěli někoho, kdo je zkušený, vysoce respektovaný a zároveň už je to vítěz, který toho spoustu dokázal a v Itálii momentálně jeden z nejvíc respektovaných hráčů. Takže z tohle pohledu absolutně dokonalý přestup, který se perfektně hodí do strategie, kterou se AC vydalo. A celkově bych moc neřešil, nebo být fanouším AC, bych neřešil ty keci, že utratili jste 200 nebo 200 pade nebo víc milionů a nemáte kromě Bonucciho žádného velkého hráče. Vykašlel jste se na to, protože přestupy nebo směr, jakým jde AC, má budoucnost. A já se moc těším, protože v následující sezóně určitě budu sledovat víc zápasů AC a sám se na to zvědavý, jestli dokážou potrápit Juventus už letos, ale určitě nepochybuju v tom, že v budoucích letech, pokud půjdou stejným trendem, tak určitě budou bojovat o titul, protože přestupová politika je z mého pohledu perfektní.